také Itálie je vylítletá, plísná. A to je ale slovenský typokrém, vychovaný v Čechách, je pokračou stereotypy. Parisko, který mnoho let působil v inseminaci v Děticích u inženýra Zdenka Hellera. Itálie matka Cvigy po holandském řekci Derek Pleasure, který také působil v inseminaci a dal několik velmi dobrých Onem. Ještě. A ty jsi to zašel tak pozdě vůbec?